Člověk má tělo i duši. Duši odevzdává Pánu Bohu, jeho milosrdenství a lásce. Ať se za mě přimlouvá Panna Maria, naše nebeská matka. Tělo pochovejte na Hřbitově Kristina Bohu, kde odpočívá pan Radá František Marek. V blízkosti trůnu Panny Marie Křtínské, který jsem takrát sloužil, se mi bude jistě dobře odpočít. Mám ještě jedno přání. Na úmrtní oznámení dám verš. A Ježíše, požehnaným do života tvého, nám na tomto putování ukáž. O milostivá, o přívětivá, o přesladká Panna Maria. Bože, buď mě milostiv. Nejsvětější srdce Ježíšovo, smiluj se nade mnou. Nepostrměné srdce Marii, oroduj za mě. Žehnám Františku a Ducha Svatého. Pán s vámi. Milí přátelé, jsem rád, že ta moje nemoc trošku ustoupila, takže mohu spolu s vámi slavit dnešní 14. již v pořadí svatouberskou mši. Chtěl bych vás všechny pozdravit a přivítat a především, jak to bývá vždy, naše vzácné hosty, si většinou zamýšlíme nad osobností svatého Huberta, který je po staletí uctíván jako patron myslivců a lesníků. Přáním bylo, aby s touto radostí a s tímto štěstím se také
seznámili jeho spoluobčany. A proto přijal poslání kněze a později také službu biskupa. Naše dílo, jež nám svěřeno bylo. Nech svatý Hubert vede naše kroky a napomáhá nám. Že se tak stane i na přímluvu naší křtěnské matky Panny Marie. Že si nás rozezněl zvony, stejné zvony, které jsou a znějí tady na tomto kostele. Chceme ti za to dnes poděkovat a chceme ti slíbit, že ti zvony, které si rozezněl, budou znít dál. Myšlenka uskutečnit zvonohru ve Křtinách byla známá zde již po druhé světové válce, ale pak nějak zapadla různými politickými událostmi a znovu se ta myšlenka objevila za mého působení, protože jsem měl úmysl, abych nějak obohatil, zviditelnil naše křtinské poutní místo. A tak jsme se domlouvali po několik roků se zvonařem Petrem Manouškem, jehož rod pochází z nedaleké Bukovinky a který má vztah ke Křtinám, který nám také už dříve jeho otec a dědeček také nám už pořizovali do Křtin zvony. A tak první takové rozhodnutí bylo ulít 15 zvonů. Jeho působení ve Křtinách, to je bezmála 40 let, se mu podařilo zrekonstruovat tuto nádhernou mariánskou svatyni, studovat zvonohru, mariánskou poutní cestu a v neposlední řadě vystavět nový kostel nedaleké Březny. I přes svůj věk byl velmi oblíbený, kdy pracoval na počítači s internetem, vydával pozdrav ze Křtin, inicioval vznik internetových stránek farnosti. Obdivovali jsme především jeho organizační schopnosti při pořádání křtinských poutí
úžasem jsme v jeho kázání objevovali lidskost a dar řeči, který mu byl dán. I přes náročnou kněžskou službu nikdy nezapomínal na svou rodinu a jak mu to situace dochovala, vracel se do svého rodného kraje, do svých rodných Kůřic a nedalekých Želčic. Velká vzdálenost, která nás od ní dělila a často i nevlivné počasí, jej neodradilo od toho, aby nám posloužil, když jsme potřebovali. Chtěl nás i naše děti, oddával nás, pohřbíval naše drahé, zúčastňoval se rád našich slavností, navštěvoval nás při různých příležitostech, ať to bylo žehnání vína, zabíjačky, vody, pouť v Žarošicích nebo rodinnou pouť do Šaštína. Poskytl nám duchovní podporu a radu v našich životních duších. I my jsme jej navštěvovali o poutích a oslavách. Nelze zapomenout na chvíle, kdy jsme u něj trávili prázdniny a vždy, když jsme přijeli do křty, vítal nás otevřenou náručí. Jeho návštěvy a setkání s ním jsou a budou pro nás nezapomenutelné a zůstanou v našich srdcích. Strýček byl malý svou postavou, ale velký svým duchem. Mně se usmíval, když kázal, jeho hlas se rozléval. Měl velkou chuť žít a svůj život naplnit. Snad se mu to podařilo. Bratři a sestry, dovolte mi, abych jménem celé rodiny vzdala poděkování především Markétě Bezdoukové a jejímu manželovi Milanovi, kterého si Pán nedávno pomohl a kterého ještě Strýček mohl vykonat poslední službu rozloučení. Markéto, děkujeme ti za více jak 40letou starost o našeho strýce a za to, že jste mu byli vždy na blízku. Pán Bůh ti to a upřímný dík patří také lékařce, paní profesorce doktorce Haně Kubišové, která jej především poslední rok pravidelně obě také navštěvovala, hlídala jeho zdravotní stav a v případě potřeby jej okamžitě přijala k nemocničnímu ošetření. Paní profesorko, za vaši péči upřímná Pánu za to. Děkujeme také monsignoru Janu Peňázovi za to, že dovolil, aby strýc jako emeritní farář zde ve Křtinách mohl zůstat a plnohodnotně vykonávat kněžskou službu. Otče Jane, drazí bratři a sestry, chtěla bych poděkovat i vám všem, kteří jste strýce provázeli životem. Pomáhali jste, navštěvovali jej, obohacovali jste jej, pohleděli slovem a nebo třeba potěšili jen svou účastí v chrámu. Z celého srdce děkujeme. Děkujeme, že jste se s ním přišli rozloučit a doprovodit jej na poslední cestě. Dovolte mi, abych se s vámi podělil o můj poslední kontakt se strýčkem Tomáškem. Na Velký pátek jsem jej krátce před polednem pozdravila SMS zprávou. Zanedlouho jsem od něj obdržel krátkou odpověď. I přes tuto zprávu jsem cítila, že s ním chci mluvit. Zavolala jsem jej a uslyšela jeho hlas. Hovor nebyl dlouhý. Strýčkovi se již těžce dýchalo a oba jsme již věděli, že to dobré nebude. Náš hovor končil slovy. Pozdravuj všechny, zprávu jsi dostal. A tak jeho poslední přání plní. Předávám vám všem, každému z vás od něj pozdrav a tlumočí text poslední nesmysl.
Díky, žehnám Tomáš. Která jmen upadne, a to je kytice obětí vše svaté. Přichází a vstupuje před Boží soud, tak jako každý z nás tam jednou vstupuje. Nese si ty svoje lidské slabosti a křehkosti, kterých nikdo z nás není ušetřen. A proto jsme prosili o Boží milosrdenství a odpuštění. A nese tam také ty dobré skutky svého života, svého kněžského života, protože to je nedílnou součástí jeho poslání a my prosíme, aby Pán Bůh mu mnohokrát odměnil svou lásku. A tak v této chvíli, když se loučíme naposledy s jeho zemřelým tělem, zde před trůnem Panny Marie, si uvědomíme, že ona ho provázela celý život. V dětství a v mládí to byly jeho žarošice, kam tak rád putoval a s nimiž byl spojen až do poslední chvíle. A Panna Maria ho přivedla sem do Křtin a zde ve Křtinách prožil většinu svého kněžského života. A proto, když se díváme v této chvíli věčnosti, chceme slyšet ta slova svatého Bernarda, že ctitel mariánský nezahyne. Jistě u soudu Panna Maria je s ním, aby za něho se přimlouvala, aby mu vyprošovala milosrdenství na svém synu a věčnou odměnu za všechno, co ve svém životě dobrého vykoná. A v tomto duchu učíme nyní poslední rozloučení na tomto místě. Otevři svému služebníku knězi Tomášovi bránu do věčného domova a nám, které zde zanecháváš, dej, ať se těšíme slovy víry a jednou, ať se u tebe všichni zhledáme skrze Krista našeho Pána. Odpočinutí věčné dej mu, Pane, A světlo věčné ať mu svítí. ať odpočívá v pokoji. A bratři, jestli se křtí, školní obvodníků, hasičů, stavů, policií a všem, kteří mají na starosti prostředí. Upřímně děkuji jménem Charity Bohu. Lety roku 2002 jsme začali s těmi hasičskými poutěmi a tak už dnes máme 11 zase. Především je třeba poděkovat za to krásné sudné počasí, které na konci dubna je velmi výjimečné. A než ještě nám řekne otec Jan Karmarát několik slov, tak bych vám chtěl z plná srdce poděkovat všem, zvláště těm, kteří vždycky mají na starosti celou agendu a všechno, tak jak to probíhá, aby to bylo všechno pořádně zajištěné. Pozdravujte také i doma v těch jednotách, vypravujte i o tom, co jste zde prožili Panny Marie Ukrajinské při té dnešní hasičské pouti, tak abychom odcházeli všichni takový radostní a spokojení. No a dáli Pán Bůh za rok, zase koncem dubna, poslední neděli dubnovou, tak bychom se zde zase té hasičské pouti sešli ve 12. Dej Pán Bůh, abychom se zde bezdrali i zase konečně radostní setkali. Slyšení proběhlo 16. dubna 1950
A protože v té době brněnský biskup dr. Karel Skoupý měl zakázán vstup do katedrály, a proto svěcení probíhalo v biskupské kapli na Petrově. Tehdejším biskupem doktorem Karlem Skoupým. Bylo nás tady 35, no a protože nás bylo hodně, tak všechny ty lavice, které tady byly, které musely být vynešeny, abychom měli místo, když byla takzvaná prostrace, kdy jsme všichni leželi čelem k zemi. A nemohli jsme mít katedrály svěcení, jak vždycky bývávalo tradičně 5. července, protože otec biskup v té době už nemohl jít do katedrály, byl vlastně takový domácím vězněm. A už tady byla hlídka, která ho hlídala, ale ta pohodí, který přišla až 10 hodin, kdy už svěcení bylo za námi, kdy už jsme byli jako kněží vysvěcení. Tak to je to místo posvátné pro nás, protože člověk na konci života si cení dvojího, že jsem byl pokřtěn a že jsem byl vysvěcen na kněze. Že jsem křesťan tedy a kněz. Závěrečnou modlitbou, kterou jsme mohli slyšet, aby závěr mého života, to je veliká prosba moje, aby odpovídal tomu, co u oltáře konám a co v nás. Tak na to pamatujte ve svých modlitbách, aby se ta prosba splnila.
požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás vychován. Svatá požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás prvním korunován. Zdráva s Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který byl pro nás. Země, což její jest. Tělo ze země je stvořeno, duše z hůry je zvdechnutá.